Ahoj, já se jmenuji David a posledních několik týdnů jsem měl možnost testovat tyhle elektrické koloběžky Bongo. Mám tady tři kategorie, jedna je silniční, to je Ačko, ta se hodí na rovnej povrch, ta je taková jakoby i nejlehčí varianta, kterou klidně vezmete do ruky a můžete s ní do MHDčka. Ta, na který jsem přijel, to je kategorie S. Ta se hodí třeba už do lehkého terénu nebo na takový, jako řekněme, méně zpevněné cesty. A tohle to je Z-ko, to už je velký terén. Jedna má vysloveně i terénní pneumatiky, s tou můžete klidně doblát a doloužit do hrbolaté lesní cesty nebo do lesa. A tahle ta má rovnou pneumatiku hladkou, ale taky zvládne slušný terén a mají dobrý výkon. Tak dneska vám řeknu v tomhle videu, pokud byste se rozhodovali, kterou z nich si pořídit, jak se rozhodovat a podle čeho vybírat. Všechny koloběžky, které vám dneska budu ukazovat, mají nosnost 120 kg, takže unosou i nás, velký chlapy, ale samozřejmě se liší v mnohem. Tahle sta, jak už jsem říkal, je určená na rovnej povrch, ideální do města, pokud chcete zaparkovat autem třeba na kraji Prahy a nebo Brna a dojet do práce na koloběžce, tak tohle je ideální řešení. Ta koloběžka je velmi lehká, má pohon hlavně teda na přední kolo, na to dejte pozor při brzdění. Taky musíte myslet na to, že baterku má umístěnou v přední části, přímo na téhle tyči. To vám ukážu hned, jak dojedu blíž ke kameře. Tady je umístěná baterka, kdežto u ostatních koloběžek, to si ukážeme, je ta baterka tady dole a drží víc stabilitu. Jsou tady dvě brzdy, tady je přední, má to zvoneček, má to stojánek a případně pohotovostní brzda šlápnutím na tenhle zadní blatník. Prodává se ve čtyřech různých provedeních, ty se liší jenom podle barvy, kapacity baterky nebo taky dojezdu. Ten se může pohybovat někde mezi 25 až 45 km, prostě záleží na tom, jaký model si zrovna vyberete. Takže tahle stá nejjemnější, nejtenčí, nejsubtilnější kategorie A. Na začátku jsem mluvil o kategorii S, střední třída, která se hodí jak na takovýhle cesty, tak třeba právě i do města, ještě pořád ji unesete v ruce. Tahle ta S Unlimited Bongo koloběžka má dojezd 45 km, čili docela slušný výkon. Má kotoučový brzdy, které fungují velmi spolehlivě, zatím mě nesklamaly. Samozřejmě všechny koloběžky mají brzdový světlo, mají taky kvalitní osvícení vepředu, to sami vidíte, tahle ta svítí perfektně, jel jsem na ní i v noci a osvítila silnici docela spolehlivě. Baterku má umístěnou ve spodní části, takže na ní stojíte, má lepší stabilitu, pohon na zadní kolo, co bych vám o ní ještě řekl, je odolná proti dešti nebo proti projetí louží, ale s tím deštěm mě berte trošku s rezervou. My jsme ji nechali jako brutálně zmoknout, ale opravdu ve velký bouřce nebo ve velkém liáku a to nedala, to se radši nechala uspat a pak pokračovala dál, ale zvládla to, přežila to, ale už vám potom samozřejmě vás nepustí dál, ale projetí louží, toho se rozhodně bát nemusíte, jenom bych se spoléhal, že lehkej deštík ještě vydejchá, víc už ne. A už nám zbývá jenom tyhle dvě fešandy z kategorie Z. Buď se můžete vybrat mezi terénní nebo silniční. Obě dvě mají dost podobné vlastnosti, mají dojezd 40 až 45 km. Obě dvě se prodávají ve dvou barevných variantách, takže si můžete vybrat i podle toho, jaký máte preference barvy. Víme, že spousta lidí vybírá podle barvy. Já třeba auta vybírám podle barvy. A mají takovýhle dva samostatní reflektory, které jsou polohovatelné, takže si můžete nastavit tu pozici světla, jak chcete. A jsou to takový jako žihadla, no. Musíte prostě s nima nakládat s úctou, bych tak řekl, a s rozmyslem a s bezpečím a se vším, protože na trhu je hodně koloběžek elektrických, ale tyhle sty, to je vlastně to nejlepší, co si můžete v současné chvíli pořídit, nebo nejvýkonnější. Vytáhne vás spolehlivě třeba i do kopečka a uvádí se, že tyhle Bongo koloběžky v kategorii Z mají až dvakrát silnější motor, než běžně koloběžky ve stejné kategorii na trhu mívají. Takže tohle je ta silniční, ta terénní. Tu mám rád, ta je taková jako, rozumíš, jedeš, musíte se vždycky odrazit, aby měla aspoň 5 kiláků v hodině a pak už vás to pustí. I tyhle terénní koloběžky mají samozřejmě několik režimů jízdy, přesně konkrétně teda ty tři, jak jsem uváděl u toho SK, takže opět můžete jet na eko režim, šetřit baterku nebo do toho pořádně šlápnout a o tom dojezdu myslím, že už jsem se zmiňoval, že můžete až klidně 45 km z nich vytáhnout. Tak to je všechno. Doufám, že se rozhodnete správně a že se budete užívat jízdu, ať už si ji budete kupovat teď na podzim, dá se to úplně v pohodě na nákup do města vyrazit na ní, anebo třeba na léto a užijete si s ní nějaký dobrodružství. Mějte se hezky. Čau. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.